Ano, tam byla moje kamarádka, tam byla Tomšovi, tam byli. Jo, no, hezký. Takže kolik jich tu mám? Budete tam? 6 kousků. A odkud seš? Odkud jsem? No. Rodák? Nebo No, to? rodák, Teplic. no. Z Teplic, jo. Jsi se narodil v Teplicích, jo. Samo. V jakém roce? 39. Jo. Jeden nastupoval Jako říšsko-německý příslušník. Na ty řidiče. Jednou do Sudet. Koukej si Teplice, to byly potržený Sudety Hitlerem, ne? Takže Teplice byly německá říše. V roce 39. A pak jsi se přestěhoval do Ústí, jo? Do Ústí jsem se přiženil ve 64. roce. Jsem se přiženil do Ústí. Já jsem vyměnil. Dal jsem si ústečačku, její rodiče byli tamnější. A pak si musel odjet do Německa, jo? No, přišli osvoboditelé, ne? Tak Špaček začal žádat, jdeme pryč odsud. Nejsem na ně zvědavý. Tak jsem žádal, kolik roků? 5 roků. Jsem žádal, vždycky mi to zamítli. Jo, jako německou národnost jsem jako měl, jo. No a tak vždycky mě to zase zamítli. Až potom mě pustili, a to jsem pak zjistil daleko později, protože nikdy nikoho nepouštěli. Lidí bylo, zájem byl veliký, jo. Nikdy nikoho, jenom Špaček. Chtěli po tobě něco, A to jsem se pak dozvěděl proč. Protože brácha měl českou hospodu, nikoli český restaurant a tam byla sešlost všelijaká. Od svobodné Evropy až po bavorskou vládu. Tam chodil k němu na jídlo, bráchovi do restaurace. Tak o to měli pízlové komunističtí, kde to měli eminentní zájem. Takhle to bylo. A to ještě půjdu do Prahy, co tam o nás píšou. No a pohlednice si začal sbírat kdy? No, pohlednice jsem začal sbírat v 68. roce. Začal sbírat, protože a to bylo tak, ne kvůli tomu, kvůli Rusákům. To bylo tak, že jsem končil, dával jsem výpověď, že se budu stěhovat do Německa. Tak jsem dával výpověď, tak jsem poslední dní, co jsem makal, co jsem chodil, tak na píši jsem sundoval z jednoho starého baráčku, jsem sundoval elektroměry, pak ta paní se stěhovala do Německa. Tam jsem našel nějaký starý pohled, tím jsem začal. Jo. Takže to byla náhoda, v baráku si našel pohlednici. A ještě potom nechali vyset okna zarámovaný. Rozkládačku, výstava 1903, Vilinský ulici naproti kostelu, nepryč, tak byla pak nová tržnice, ne? A tam byly starý původní 2 baráky, a tam taky, předtím, že byl bourat, tak tam Špačka vyslali, aby jsem dal elektroměry. No, tak jsem to tam našel. Tak jsem to balil domů, víš? To jsem to zaujímal, že jsem to vím a usejkl, že co to bylo. No. Ukazoval jsem to pantátovi, paní mámě, oni už tady byli před válkou, nevěděli taky. No, ty doby jsem začal. A jezdil jsi na burzy, jo? Na blešáky si jezdil? Kulturáku, blešáky, začali jsme jezdit do Prahy, klub sběratelů Kuriozit, KSK, tam byla organizace, tam byli, že jsme měli komunisti pod palcem, ne? Sběratelství žiletek a sběratelství karet a všeho možného, taky pohledy, sekce pohledová. No, tam jsem byl taky organizovaný, jsem v dětku. No. Takže jak dlouho sbíráš? No, to 60, jo. Kolik je to let už? Počítej to. To je dlouho, vy? 60 let. No a jsi sběratel Ústí a Teplic. Potom ještě navíc. Pak jsem byl v klubu ve Vídni, legitimace. Ve Vídni jsem byl organizovaný, tam jsem dojížděl z Mnichova do Vídně. Tam bylo materiál. Mě to nosili. Takový tašky mě nosili. Já jedinej zájem se byl pohledy odsud, Sudety. Já jedinej, no železná opona, ne?
Co myslíš? No pak jsem jezdil obchodníkama, jednou paní, Když se to pnoutal, já bych co měla školy, jezdila po burzách a prodávala pohledy, obchodovala. Já jsem jí s tím pomáhal, jsem to nosil, víte, jsem si tam ještě vybíral. Hlavně v německých městech. Mnichov, Stuttgart, Frankfurt, Kolín nad Rýnem, Když se na to podívej a Sulzbach, Rosenberg, Norimberg, Odlatal, jak se jmenuje ta vesnice? kde jezdili po burzách. No jinak jsem taky byl v Paříži 3krát. Pánové, mějte se. Tam jsem taky sehnal, Hezký svátky a hodně zdravíčka. taky. Ať to užijete, do čeho se nastrká peníze. No, to mi povědejte. Přeju vám, abyste to užil. Petr Špaček. Petr Špaček. Důležitý.